Dobrý den. Moje jméno je Markéta Sáblíková a v Hyponamíru mám na starosti oddělení podpory, což je back office hypotečních specialistů. Mým úkolem je zajistit správné vyplňování žádostí o hypoteční úvěry, jejich ověření v bankách a včasné doručení potřebných dokumentů. Pokud i vy chcete pomoci vyřídit vaši hypotéku rychle, levně a online, obraťte se na nás. Hyponamíru. Za lepší hypotéku.